Takže čaute lidi a dneska to budou islandy na serveru Qplay a jsem tu společně s Trixesem. Čus. A jdeme na to. Hodíš bloky rašní na střed, já tady mám věci. Ale my nemáme vážně ty kity, což je v háji. Tak já dostal diakrum, že? Dneska to bych začal. Tak nakopeš mi něco? Ať já mám. Já tady pokupu to, goldy a hodím ti nějaké věci. Na... Kamu, vážně mi padl třikrát meč? Ty máš dvakrát, třikrát aurtuše? Tak na, tady máš ještě jednu royal, já mám taky royal. Sword. Ty máš... Kolik máš, prosím tě, těch mečů? Teďka už žádnej. Sorry, máš tam dvě srdíčka. Tak si vem ten... Vem si to artuše, ne? Ne, tak já mám Royal Sword. Aha. Takže my máme dva artuše a dva royale? Jo. Tak já jdu ty artuše... Tady máš nějaké věci. Já jsem vyhodil ty dva meče. Mlči si. No a tam si platíš dvě srdíčka, bohužel jsem ti nechal jenom dvě srdíčka. Jsem na to pocelej. A na tady máš ještě. Raz, dva. A nemáš krumpáč? Jo, na ještě pod tebou máš to tak. Jinak pokud slyšíte blbě zvuk nebo opožděně, tak to není opožděný, akorát je tu u Rubina. Ten zvuk, protože vlastně on má bedínky, což jde slyšet dvakrát pak ten zvuk. A chtěl jsem, ať to jde slyšet jenom jednou, tak to má ten od Robina. Já si nevím příště sluchat. Ale na tady máš nějaké bloky. Mám jich fakt hodně. Tak dobře, a já mám... Pojď sem. Vyskočíme dva bloky. Jo. Pak a střílej. Já vyluju vodu. Neskočíš dva bloky. Skočíš. Neskočíš. To by musel být jambus 2. Tak. Budeš mě krýt? Nemám čím. Ale můžu ti říct, jestli... Střílí nebo něco. Vidím týpka, ale ten nevypadá... Jo, bacha, střílí. Střílí. Teďka mám trash. Kamo, pojď sem, uděláme si pejsku. Jako sem. Chceš hrát nějaký challenge? Jako to by taky šlo. No, pojď za mnou, kamo, uděláme si pejsku. Pojď za mnou, pojď za mnou, pojď za mnou, já vím, jaký uděláme challenge. Jasi. Zkusíme nějaký challenge, prostě. Ale tam to zadělej tady toto. A tady bude taková jáma. Tady a tam bude tohle, ne? A dívej, tady budeš někdo. Ne, já vím, jak to udělám, počkej mě, pojď za mnou, kam. Já tady bych tu jámu. Ne, pojď za mnou, please. Ne, kamo, fakt, kde jsi? Ne, já tady mám challenge. A jaký? Kamu, kde je ten Void? No to bude stačit, aby je to aspoň pořádně najít. Já mám taky ale troll. Tak každý má svůj, ne? Ale chci být k tobě přístup, kde jsi? Já jsem úplně nahoře. Hele, už jsme jedby dva. Pojď za mnou, do jamy, prosím. Ne, kamo, tady, čum.
tu chvíli, co on poběží, tak my to zaděláme a on tím pádem spadne dolů. A ho to zabije. Teď je hodný challenge, já radši budu k sobě. To je spíš trolling. Já se bojím, že do té jámy spadnu. No ale to ti nevíde. Jak to víš? Protože když... Už se jde. Jo, už jsem jde. Kam on má luk, on ho dá zkombovat. Kam já se pojím, když se jde. Kamo, on to obchází, to je parchan. Pojď za mnou, kamo. Ne. Já spadnu do voidu, protože ty jsi tam měl tu dementní díru. Tak jsi nachytal toho týpka, nachytal jsem tebe místo někoho jiného. Ach jo. Kamo, víš, jak pozdě. No, já kam. Vím. Jsi jako se šryb, protože on jako... No jasně, on už on té challenge ví. Kámo, ježíš, ty jsi to... Co jsme dostali? Tak nic, no. Pojď si dát ty bedvorsy, pojď mnou by. Ne, ještě jednou, pojď. OK, a jen s tím sedm. Konečně. Ale kdybys poslouchal moji challenge, tak bysme to dali. Pojď za mnou, jo? Jo, tam mám schodil. A kde jsi? To ti věřím, ale... Jo, pojď do yellow, purple. Purple, nice. Dám si hned, co si dám? Já si dám buldra. Tak já jsem jenom rychle paladina, tak. Jako počítej s tím, že budeme dělat ten challenge, jo? Já jdu dělat ten challenge. Narašuj to na střed. A vím to, a potom se vrátíme různé věci a pak se vrátíme. Ne. Kamu, já nemám ani jeden lucky block. Tak počkej, ale já aspoň potěžím nějaké věci. Mám luk. Jo, natěží mi nějaký dřevo, nebo já se natěžím v pohodě. Ale nemám do něho vůbec šípy. Já nemám infinity. Já nemám kamo infinite. To je jedno. No jasně, já potřebuji co nejvíce šípy. Nepotřebuješ, když budem hrát challenge. No to je pravda. Ale jako mohl bychom to získat. No jako kdyby náhodou se... Nějak postal, to. Tak se podívej do čestek, tam to může být. Není tu. Nic. A taky si vidíš nějaké pilony nebo něco má, ti tady hodím tak akorát tohle. Nic nemám. Ale tak jo, jako... Já mám rád takové kalhotky. Nebo víš co, já ti ještě potěžím tady nějaký ten armor. Ty psi už jsou na střetu. Mám pro tebe helmu. Brzo bude helmu, čas pojít a bodky. Což je úplně všechno, takže budeš full iron jáček. Děkuji za slowness. Nemáš zač. Nemáš teda ty šípy, jo? Ne. A tady máš to... Sharpness 2 a knopek jedničku. No. Z iron, ale... A jak to tady chceš udělat? To uvidíš.
Dívej. Dívej, dívej. Takhle. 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 Tady bude díra. Takhle. A tady bude díra. A já si postavím tady a až bude, tak ti řeknu. Doufám, že dneska někdo přijde. Jo, já budu takhle tak zakempnej, jo? Počkej, uvidím. Já řeknu, že to půjde, jo? Pojď si kouknout. Jak tady jsem zakempnej. Doufám, že si mě tady nikdo nevšimne, asi to bude dost nápadné. A ne, tak nebude, no. No, Míšo, tak se no? Teď kouknout. Projdi přes ty dveře, jestli mě uvidíš. A běž na mé přes ty skory, jestli mě uvidíš. Teď se vrať. Vedu a tebe. A co tam? No takže jo, já uvidím, až půjde. A můžu ti říct, a ty tady máš díru do vojdu. Ale vem si to takhle, že on teďka jako může úplně v pohodě se stát to, že on to přeskočí. Já vím, tak ne, chceš to zabarikádovat, please? Sežeň nějaké bloky, prosím. Dřevo stačí? Jo. Kámo, týpek tam má furia, což jako mě dostane. A já budu tam na tom kemper místě, tam budu kempit. A můžu říct, až půjde, ať bych to přeskočil, ať mě můžu říct zastavit. Máš 49 bloků. Kde jsi? Tady. Wow. Ale tak to bude hodně nápadné, že on se tady dá blok a takhle to vyskočí. Že dívej, Lukáš, uhni. Uhni. Počkej, to je moc nápadný, já jsem to udělal blbě. Já bych to udělal tak, že já bych to dal tak, jak jsi to měl. Já vím, jak pro... Jak jsem měl to poprvé, akorát ta díra by byla dvojta. Já vím, dívá se sem docela jako namakaný týpek, furt, jo? Nemáš nějaké šípy? Ne. Vůbec nevím, jestli se to podaří, spíš ne. Já jsem dlouho nedělal žádný challenge. Kámo, je to dost jako, je to nenápadné, podle toho, jak se bude dívat, dívej, se bude dívat takhle. Tak jako, podle toho, nech to tam ten blok. Já si něco zkusím, pozor. Když se bude dívat tak, tak to bude nápadné. Ale jestli budu sprintovat a bude se dívat tak, tak to prostě spadne. Já mám ještě lepší nápad, počkej, uhni. Nic nedělej, jo? A teďka ti něco ukážu. Počkej, potřebuju trapdoor, děkuju. Chceš vidět trapdoor? A ty tady budeš a až jak poběží, on do sebe bude mlátit a já mezi tím na něj půjdu zezadu a spustím to. Hej jo, ty budeš nahoře, on do tebe bude mlátit, ty s ním budeš fajtit a on bude furt tady a bude dělat tady tohle. A pod ním potom pustím tu trapdooru, on vyskočí a spadne do toho spadne. Dívej, počkej, co? Jak to funguje ten čudlík? Takhle by to mělo fungovat? Hoď mi počkej, hoď dívej, to. Dívej. Jasně, ale to je moc napadné. Potřebujeme stone tam hodit. Jo, a nech to tak, a dívej. Já budu tady, a on jestli si mě nevšimne a poběží, a ty budeš stát tady, tady, a budeš čekat, než sem půjde, tak ty s ním budeš vajtit, on bude stát tady. Ale pozor, běž nahoru, vyskoč, o ten blok nahoru, vyskoč.
No a dívej, ty budeš stát tady na tom, neníš to. Ty budeš stát tady na tom a on si mě nevšimne a poběží sem. A tím pádem já udělám to, že já poběžím, zmáčknu to, on spadne. Okej, ale aby si tě nevšiml jako první. Nechceš si tam udělat větší místnost? Ne. On si tě všimne a jsme v háji. Já vím, jak to udělám. Prostě to nějak udělej, aby si tě nevšiml. Už jsem jde asi. Jo, jde sem. Tak, trolling právě začíná. Já to udělám tak, ať si rychle... Dělej, už jsem jde. Kámo, já mám mezeru přímo k tomu čudíku. Dělej. Už tu je, už tu bude. Řekni, až bude na trepce, jo? Řekni, až bude na trepce. Kámo, slyším kroky. Jeho. Nestřílej. Já nestřílím. On mě uspambouje. Je na trepce? Jo, je. Nedělej. Já ti řeknu. On má luk, to je pro nás nevýhoda. Ale on o mě neví. Já ti řeknu. Teď! Spadl! Nice. Kámo, já jsem si tam skvělně prokopal k tomu, ať to je to ne, já jsem si skvělně prokopal k tomu, ať tam je taková mezera, ať prostě můžu až na to, já jsem ho... Já ne... To dáme ty dvorsky? Jo, dáme. Hej, ale tak to byla týmová práce, tak to je dost dobrý, to se mi líbí. Bez tebe bych to nedal. No to jako nevím, no, bedvor 14. Friend samozřejmě. Tak to musíš vidět na videu, co se stalo. Teď blue? Ale kdyby neměl luk, by to bylo ještě lepší. No a co, stejně spadnul se? No spadnul, no. Ale já jsem se tam hlavně zastavil, takže až shiftoval jsem, takže ono mě nemohl vědět. A já jsem jediné, co jsem viděl, tak byl jeho čudný. Jsi důlko, teda. Zastaví postel. A nechcem dělat zase nějaký challenge, je to strašně baví. Jako na islandech? No na islandech pak. A tak, pak ještě můžeme. Na, tady máš gepl. Natažíme přesně 17 minut 45 sekund. Nice. Na, tady máš gepl. Gepl. Mám rád gepli. Pojďme rush. Máš ještě bloky? Nemám. Jak si to mohlo stát? Já nevím. Jsem noob, to se může stávat jen noobové. Se může stávat noobové? Je noob, no. Ty by dobrá čeština. Jo, no. Týpej na středu. Má gravity grenade a ani jednu netrefil. Za tebou, ne? Aha, to... Jo, my nejsme žlutí! My ne, no. My jsme modrý. Ty... 2v1, skvělá. No tak ty byl ze zadu, měl jsi spoždění. Zabije. Snažím dostat game kódu, ne snad. Už jich mám 6, potřebuji ještě 4. Co bude jednoduché, mám 7 goldů, kámo, ještě 3 goldy. Já jsem takový fail, zase jsem spadl do voidu. Tak kámo, já nebudem dělat kokotinu a jdem to tryhardit. Já si jdu koupit damage, co mám spadl do voidu. A můžu dělat cestu k Ironu? Na, tady máš lepší meč. Nemůžu teďka. Tak máš ho v čestce, jo, ten meč. Jo. Kámo, ale tak to byl boží trolling teďka. Co jsme udělali. To byl úplně... Jsem v pasti. Potřebuju bloky, dones mi bloky do green. Nemůžu teďka, nemám bloky. A já jsem v pasti.
Máš nějaké dobré věci? Ne. No, tak. Kamo, please, já chci umřít, já se nerespawnu, já se odsud nedostanu. Kamo? No? Je nám jen tak pro zajímavost padí. No ale, mě musíš vyspoutit, já... Já nemůžu, jde tady červenej. Dobře. 3 hours later. Nebo jako vám tady nejde, ale chystá se, vypadá to, že se chystá. Dělej! Já jsem ve vězení, nech má! Aspoň jídlo chci! A kde jsi? U Green, v posteli. Ty jsi tam bugnul? Ne, já jsem v té jamě a já se odsud nedostanu. A on nám odkopal cestu. Ne! Tak počkej, já jdu za tebou. Jestli nám zničí postel, tak je to tvoje chyba. A proč? Já zničil Green. A já chránil nás. A já jsem v pastí. Zajímá. Hej, oni tady nemají ani cestu. Hotovou. Hej, teď jsem zase málo spadl do vojdu, co tady mají za cestu? Dělej, prosím. Prosím. Nebo já nevím, co udělám, já dám leaf jinak. Ne. A to je všechno, co mám. Můžeš ti to stačí? Počkat. Nemůžu, řekni, že nemůžu, prosím. Tak ať jde to zvnitř. Hadej, kdo přišel, Vojta Sikora. Chceš ještě bloky? Ne. Takže teďka yellow říkáš, jo? Máme sundat. Jo, já potřebuji jeden gold. Mám jeden gold, tady ho máš, jen pojď za mnou. Máš ho tu? Tady ti leží. Pojďte, noobové. Pojďte, noobové. Kde seš konkrétně? U yellow? Noobové. Noobé, easy. Oba dva dole. Mám tam jít za tebou? Jo, co? Hodilo by se mi help. Tak čekej chvíli, popím si tady k... Mám trošku nepořádek mě vytvoří. Nubové, nubové. On jeden skočil, oni skočili oba do vojdu. Proč je udělali? Nevím, proč to udělali. Nice, GG. GG. Tam ještě je iPady. Jo. Lobby. Nemám pojď natočit 1v1. Jo, 1v1, OVS 2. To bude závěrečná minihra. OVS 2? OVS 2. A tak... Tak 3, pojď. 2, 1, teď. Sakra. Leave. Tři, dva, jedna, teď. Oh, nice. Zvětším si sensitivitu myši, nebo ne? No, tak asi ne. Kámo, počkej chvilku, já si jenom něco nastavím, no. Může. Kámo, to je zas moc, ale čekej. Já si nastavuju sensitivitu myši tak, jak potřebuju, ale... Bude to dobré. Tak jdem. Jak se nemůžeme trefit sami do sebe? Počkat? Počkej, já tě neumím hitnout. A bez polívek, OK?
A proč? Nebo dáme challenge. Sundej si armor. Ať si ho někde do invu. A? No, budeme hrát bez armoru. S mečem? S mečem. Dobře. Pojď. Hrozná hra. Proč si tohle zaved? Počkej, stop. Tak mě nehituj mě. No, můžem? Počkej. Víš ode mě. 3, 2, 1, teď. To je tak hrozné. Čelej, co jsi to udělal? Já nevím. Já jo. Tě tak nesnáším, když mi dal critical hit. Pojď ještě jednou. A normálně, normálně. Jedna teď. Pomenuji. A řeknu teď, tak tam prostě skočíš. 3, 2, 1, teď. No. A teď úplně normálně, jo? Jsem nahypovaný na tebe. Já na tebe taky. Kapo. Čekej, musím si doplnit polívky. No a co to se v PvPčku, dám ti poslední šanci si doplnit polívky. Jinak si to prostě budeš doplňovat, i když boj prostě neexistuje. Okay. Teď jsem ti trošku vykombil. Nej, má. Ne, žádné. Si dám větší sensivitu, teď jsem mrtvý. Počkat, musím si zvyknout. To než si zvyknu, bude nějakou dobu trvat, ale dobře. Kam já mám takovou sensivitu, myči, že nevím, čekej. Já jsem si dal moc velkou sensivitu. Tak ne, tak já si dám zase menší, protože to se nedá. Přesně. Jitter click? Ne, já nemám jitter click. Jako co dělá Michale? Jako co si dělá teď, jako co dělá teď? Jako co chceš dělat? Jsem se portoval, měl ještě tu portovací sílu. Parchant. Jo, hej, kámo, není to, nemáš kůču, jo, nahoru. Nemám kůču. Nemám kůču. Víš, hituješ do dálky více, když jsi v kritikál době, anebo když hituješ do hetky, anebo do noh. A do těla nedáváš takový velký poškození na dálku. Já ti prostě nedávám, kámo. Což prostě lepší růst. Kámo, mě docházejí polívky. Máš ještě vůbec polívky? Jo, hodně. Já už jenom tři. Tři? Ty máš tři polívky? VTF, to jak se ti povedlo? Nevím. Nebude jen jednou klikat, ať to máš lehčí. No počkej, nech mě dohýlovat, prosím, já nemám polívku. Nech mě dohýlovat, já nemám polívku. Tady vyskáču ten parkour aspoň. Vůbec jestli ho doskáčeš. No jestli vůbec, jako já to umím. No.
No, můžem. Věříš, že to mám povolit? No, a já jsem ryb, no. Ej, Michale! Má fur? Hej, Petro! Už ti došel to? Ale já jsem si přepnul sensitivitu. Když se ukončí tady na craftingách vzadu. No, kde jsi? Skáču na kraftácích. To lívnul. Nelívnul. Lívnul, prostě lívnul. Co? Aha. Co jen, kamo, pojď sem. To je to knižka. Takže pro dnešek by to vlastně všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like. A pro like skoč odsud. Kam? Na tam tu čestku. Ne, na ten crafting table, úplně nahoře. A pokud ještě nejste přihlášení odběru, určitě dejte a napište nějaký pěkný komentář. Zatím čau! Máme se odpomeň teda zvoneček. Zvoneček. Cink, cink, cink. Ok, konec, apka, všechno. Už se ukončil.